Habt Erfolg, Erfolg! Vytáhni raketu, hodně vytáhni před sebe. Pojď. Pak nohama naplno. Pojď. Thank you.
jako ty. Půjdeš to dole. Pojďme sem, hodně, pojďme sem. Pojďme sem, jedeme, jedeme, rychlej stát, makej, makej, jedeme. Ta dlouhá ruka, jo? Zamakaj, zamakaj, pojď, pojď. Come on.
Let's go. Jedeme, pojď. Začni zatáčet, teď proti tomu, začni zatáčet. Bod za bodem, no pojď to otáčet, bod za bodem, makáč na plno. Tak. Já si dám, znova.